podvádí. Co? No. Myslíš, že existuje láska na celý život? Mně se zlato neptej, já jsem šťastně rozvedená. Ale někdy je mi smutno. Hlavně takhle přes svátky. V telce pouštějí ty skurvený filmy o šťastných rodinkách. No na horách budou určitě nějaký zajímavý chlapi, ne? No, ženatý. A nebo rozvedený s milenkama. Ale ten řidič je super, ne? Páči se ti? Přestaňte okamžitě. Oh, vždy to začíná takto romanticky. A potom tě nabůchá a nechá v lese s medvěděm. Já se asi nikdy neožením. Co se tu děje? Nevím, ona se chová jak zbulená. Ahoj, Elena. Jsem Štefan. Co ti šíbe? Určitě si myslíš, že v 70. pijem a že berím drogy. Nespej se. Myslela jsem si, že tohle budou nejhorší svátky v mém životě. Tati, tvoje pubertální dcera se ztratí. A jediný, co tě zajímá, je tvoje infantilní holka. Tati! Já ho tak strašně miluju. On tě taky miluje, zlato. Jo? Jak to víš? Láska je dar, pokud se ji vzdáš. Může se ti stať, že už nikdy viac žiadnu nenájdeš, a čo potom? Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Ježišmária. Budeme robiť.